Dobrota. Před chvilinkou jsem to začal černý kartopát. Je vidět, že mě chuť na sladké nepřišla. Naopak. Jak jsem tam sáhnul po těch padlých andělích? Jak jsem se zadíval do svého seznamu pořadů, tak přichází na řadu úspěch a sláva. Úspěch a sláva, pojďme si to přečíst. Čím ti slouží chaos, který zažíváš? Pro co je třeba se rozhodnout? Vyber si jednu kartu ze tří a rozmetej své pochybnosti, vykroč novým směrem, anebo směrem, který ti potvrdí karta, kterou jsi vybral. Zkrátka karty tažené na směřování za úspěchem a slávou. Světská sláva, polní tráva, říkáš? Já bych se tak za svůj úspěch nestyděl. Tak pojďme na to. Takový je stručný popis. Ovšem, co nám chybí? Přesně tak. Tři karty. Tak já si je tu budu míchat a ty si zatím vyber jedno z těch tří čísel. Nebudu sem dolů dávat žádný z ty časové známky, to mě nebaví, ale chci říct, že můžeš to přeskočit. Problém je, že mě těsně předtím přijde. Co to je za to číslo? Asi to nepůjde postupně, tuším. Takže první karta bude karta číslo 2. Damian. Proč říkám o? Protože Damian je vlastně moje nejsilnější pracovní zkušenost. Vlastně i podle té zkušenosti se ta karta tak jmenuje. Je to pracovní příležitost, která mi přišla v roce 2005, kdy jsem poprvé pracoval u filmu jako takového. A to moje první filmová práce. Do té doby jsem dělal na seriálech, já už ani nevím, v jakém pořadí to šlo. Dokumentární seriály jsem dělal, vizitky muzeí a galerií, ještě Kvetou stromy ve Valči, nějaký krátký filmy, ale nic, na čem by stál svět. A Damian mi přinesl první pracovní příležitost u filmu. Dělal jsem tehdy filmový skript na filmu Davida Ondříčka. Filmový skript, ať to zní jakkoliv, to je práce velmi složitá a divím se dodnes, že mě nevyhodili první týden. Oni první týden zjistili, že jako úplně to ten režisér jako neumí. Ale pomohli mi. A začali mi říkat Damian v tu dobu. Mělo to cosi společného se zlem, které přišlo. Nicméně, oni to mysleli láskyplně, pomáhali mi. A říkali mi, Damianku, tím mě jakoby hodili do pozice žáčka, který je tu proto, aby ho zaučili, tudíž aby se na mě zbytečně nezlobili. Takže pro někoho to může být výzva, aby byl k někomu milejší, protože ten druhý je třeba v roli toho eléva. Budíme divadelního eléva, kuchařského, jakéhokoliv. Zároveň Damian představuje velmi silnou růstovou zkušenost pro mě. Práce na tom filmu byla velice, velice růstová. To bylo, jsem pracoval 18 hodin denně, jestli 3 nebo 4 měsíce, téměř v kuse. Můj natáčecí den začínal v 5 ve 4 ráno a končil v 11 večer. Hruza. Kolik energie jsem tam jako vložil, abych jako to zvládnul. Všichni andělé přede mnou stáli. Tak to reprezentuje vlastně Damian. Takovou zkušenost, kdy spadneme
do vařícího hrnce, když to tak řeknu. Jo, do hrnce s vroucí vodou a já se v tom začínám vařit a pálí to a já dělám. Ale někdo mě vybere tou podběračkou, schladí mě a já udělám jako se z toho oklepu, odpáří se to horko a snažím se zpamatovat a jít do toho procesu znovu jako naplno, už pod vedením. No jo, mohlo by tam hrát ale roli ego. Ten moment, kdybych si tam myslel, že jsem ten nejlepší, nejschopnější, když bych nebyl schopný připustit chybu a podobně. Pro mě bylo důležitější něco jiného. A to taky je potřeba zmínit, když jsme u Damiana, že na konci toho natáčení já jsem se potkal se střihačem toho filmu a ten střihač mi řekl, že jsem byl nejlepší skript, který s ním vlastně kdy dělal. Že během té cesty toho, kdy jsem se to učil, jsem se vlastně stál jakoby tím nej... Jakože jsem to dělal tak poctivě, tak dobře, tak jsem se snažil. To je Damian. Ale je tam potřeba mít tu pokoru, ale co si jako spolknout, když je správný čas. Když je správný čas. Když udělá někdo jiný chybu a valí se to jako zodpovědnost na vás. Spolknout píchu a nebýt tam jako ten, ale být tam v nadhledu. Ale není potřeba se omlouvat, není potřeba nic tady, pojďme dál. Přejít to, elegantně to přejít. To je Damian. Takže jestliže máte vykročit novým směrem, toto bude docela dost iniciační, zajímavé a růstové. První mi teď chodí a první a přichází sem Serge, který má cosi společného s tmou. Ať už to znamená cokoliv, ať už to znamená černé divadlo, ať už to znamená dunkelterapie, ať už to znamená vlak v tunelu, nevím, má to cosi společného s tmou. Ukazuje se na tom, že v tomto případě bude potřeba hodně kreativity. A nemůžu čekat v tomto případě tak laskavé přijetí, jako bylo v kartě Damian, ale přijetí docela dost hrubé a tvrdé. Jak na počátku, tak na konci. Dozvíte se všechno, co neumíte. A přesně s tím tónem vyčítavým. Ti to nějak nejde, koukám. No, tady je vidět, že někdo chodil do školy. S takovým tónem se tu potkáte a na konci, no kdybys nedělal fóry, tak jsi mohl mít víc. Se to vůbec nemění. Jo, je to takováhle energie, která není růstová, ale na druhou stranu je v tom jakýsi punc originality. Vyplatí se tuhle příležitost následovat, protože vám dá punc originality. Jsou tam nějaké výhody, dočasné výhody, které se odrazí až s odstupem času. Až třeba po 5 letech zjistíte, že vám to dává jakýsi punc originality. Najednou z ničeho nic ta věc, ten produkt, ta práce dostane větší, hlubší smysl. Třeba se dostane ve větší známost, ku příkladu. Nebo tam bude důležitá souvztažnost s tím, s kým jste pracovali. Hlavně tady může hrát roli takový pocit, že jste pracovali s ikonou. Vzpomeňte si na film Ďábel nosí Pradu. Bude to podobné. I když ne tak růstové, jako v případě toho filmu. A třetí. Je to tak, třetí, že jo? Třetí. Už sám jsem z toho zmatený. Volodě. Mm.
To je jako kdyby se obracelo štěstí zády ke mně, mi spíš chodí. Že tohle zrovna není dobrá varianta. Tohle mi nepřinese to, co jsem chtěl. I když budu se snažit sebe víc. I když budu mít jméno tisíckrát zářivější, skřivější jméno, který něco znamená, tak stejně z toho nic dobrýho nevznikne. A přitom všechny předpoklady tomu naznačovaly, že to bude skvělý. Je to jako u těch filmů, který se čeká, že budou skvělý, a i když v tom hrajou hvězdy, i když v tom, tak potom ten výsledek je při nejlepším rozpačitý a při nejhorším je to propadák. No. A to platí o této cestě, o této příležitosti, pokud jste si ji vytáhli. Že by stálo zauvažovat, co jiného se mi nabízí, než toto. Co jiného bych mohl vzít, než toto. Aspoň z toho sundat ten mrak toho očekávání, že toto mi přinese něco. Protože v tomhle já cítím energii, že tam jsou všichni jakože, jo, to je ten zlatý prostě důl, tady prostě všichni si nahrábneme, tady všichni vyděláme, tady si všichni uděláme to jméno, to bude bezvadný. No, jako úplně jaký mamon tady cítím před očima, a nemůžu se ho zbavit vlastně. Úplně cítím, jak je to tady, jako všichni tam jdou s nějakým, a vytváří to auru, jako mlhy, ve které zpívají sirény. Pojď k nám, takhle si vás jako budou volat, jo, ty sirény toho ducha, toho projektu, té věci, té záležitosti, že to je úplně zcestné. No snad na to, abych si dal bonbon, to asi si dám. Takže za mě je nejlepší varianta číslo, už ani nevím, jaký to bylo, Damian. Zajímavý jsou ty čísla. Čtyři. Čtrnáct. A dvacet. Tady mi chodí čím víc lidí, tím méně úspěchu. Tady mi chodí, i kdybys byl jednička, tak karmu nepředběhneš. A tady mi chodí čtyřka jako uzemnění, jako čtyři nohy, jako pevná židle, na kterou si můžu sednout. To mi tam ještě chodí. No tak takový byl úspěch a sláva. No a já se budu těšit. Bůh ví kdy, Bůh ví v čem. Teď to je mám promyšlený asi v pondělí v černém kartopádu. Pa!